Takže tohle je něco o tom, jak má vypadat kněz a čaroděj v haitském vůdu a jaký je mezi tím rozdíl a jestli je mezi tím rozdíl. Je tu téma osobnostně zámága v dějinách, tak tohle je dejme tomu posledních 100 let, když spíš se orientuju na současnost. Tak, poprosím, pak na mě třeba mávněte, až budeme mít po 15 minutách třeba nebo tak nějak. On mě asi Marek přijde vyhnat potom. Co si řekneme? Něco o tom, co je to haitské vůdu? Jaká je hierarchie světa z pohledu haitského vůdu? Jaké jsou dvě linie praxe základní? Něco o zrození, zasvěcení a smrti? O iniciaci taky ještě tam trošku pobudeme. O kněžích, kdo je kněz Hougan, kdo je kněžka Mambo, jak je to s čaroději a pokud zbyde čas, tak se dostaneme i k tajným společnostem a k magii. Takže, haitské vůdu vzniká na podkladě obchodu s otroky, dochází v něm k synkretickému míšení tradic. Otrokáři vlastně hlavně ze západoafrického pobřeží dovážejí otroky do Karibiku i do dalších částí Nového světa. Je tam velký rozdíl v tom, čí ta kolonie byla, jestli to patřila Francii nebo Anglii a tak dále, ale tím vás vůbec nebudu zatěžovat. Jinak vůdu původní africké se nachází především v Beninu, Togu a v Ghaně. Původně slovo vůdu znamená duch či božstvo, přičemž hierarchicky se nerozlišuje mezi tím, jestli božstvo je výš než duch, je to vnímáno jako synonyma. U nás vlastně v té evropské magické praxi to bývá trošku jinak. Jinak význam samotného slova vůdun, dá se to rozdělit na dva významy, nebo na slovo vůdun se dá rozdělit na dvě části, na bo, které se dá vyložit jako díra, něco tajemného a skrytého, a dun, což je zpráva či poselství. Takže vůdun by potom znamenalo podle Kateřiny Mildmerové skryté poselství, anebo druhý výklad o odloučenost, vzdálenost od světských záležitostí nebo zastavení se, a dun znamená nabírat vodu. Takže vůdun by potom v přeneseném významu znamenalo dosažení posvátného vytržení či extáze, kdy lze nabírat vodu a zase nabírání vody přeneseně duchovní moudrosti, vědomostí, magické moci. Tak, existují četné rozdíly mezi vůdun v Africe, na Haiti a v New Orleans, to by bylo nadlouho. V téhle přednášce se budu věnovat jenom haitskému vůdu, jenom tady bylo důležité, aby zaznělo, že jsou tu ty rozdíly. Haitské vůdu má tři základní zdroje. První jsou africká náboženství. Na Haiti dováželi nejvíce Yorubů etnických, potom Konžanů z Konga, a to byla jedna třetina, druhá třetina a poslední třetina jsou taková menší etnika, která už tu praxi haitského vůdu neovlivnila tolik jako Kongo, jako lidé z Konga a Yorubové. Má zdroje taky v indiánském animismu původních indiánských obyvatel, i když ti velice záhy po příchodu Evropanů vymřeli, nebyli tak odolní proti nemocem a těžké fyzické práci jako afričtí otroci, takže ten odkaz je tam mnohem menší než ten africký. No a samozřejmě křesťanství. Jak je to s tím křesťanstvím? Já vždycky na přednáškách říkám, že to brali trošku jako nařízení Evropské unie. Ty obchodníci z otroky museli všechny otroky pokřtít, jakmile je dovezli do Nového světa, ale nebrali to jako něco, co by oni sami chtěli dělat, byla to spíš ta formální povinnost, která se musela nějakým způsobem odbít. Takže otroci byli záhy po příchodu, po vylodění nebo ještě na lodi pokřtěni a nedostalo se jim žádného formálnějšího křesťanského vzdělání, takže oni si to křesťanství vykládali po svém.
Dopadlo to tak, že na ně působila bohatá křesťanská ikonografie, obrazy, že jo, a tak různě v kostelích. No a řekli si, aha, takže tady svatý Petr sklíčí od nebeské brány nám vlastně připomíná papa Letbu, který zprostředkovává kontakt mezi zemí a nebesy a bez něho by nefungoval žádný obřad. Takže častá chyba je říkat, že považovali svatého Petru za Letbu, to není pravda, aby byli hloupí, ale použili to vlastně jako zástěrku k tomu, že před těmi bílými pány samozřejmě nesměli uctívat ty původní africká náboženství, takže měli na oltáři svatého Petra, ale ve skutečnosti pořád byli věrní tomu africkému původnímu odkazu. Tak. Hierarchie světa podle haitského vůdu je to jednoduchý koncept. Říkala jsem, zkoušela jsem si tu přednášku s jedním jaderným fyzikem a s jedním kabalistou, tak jaderný fyzik říkal, že to moc nechápe, kabalista byl v pohodě, tak doufám, že vy budete taky v pohodě. Ne, je to vážně jednoduchý. Nejvýš je posvátná všeprostupující síla Aše, případně Mana, taková ta všeprostupující síla, která je ve všem živém i neživém, ve všem stvořeném. Nejvyšším zřídlem Aše je Bůh stvořitel. Haitské vůdu právě pod tím vlivem křesťanství věří nejvyššího a jediného Boha stvořitele, říkají mu Bondie, dobrotivý Bůh. A právě tenhle Bůh stvořil k pomoci lidem bohy, božstva, duchy, boha, což jsou ta nižší vlastně specializovaná božstva, která byla synkretizována s křesťanskými svědci. A v tom prapůvodu se to vlastně bere tak, že Bůh stvořil Loa k tomu, aby pomáhali lidem hledat a naplnit jejich osud. Po Loa jsou předci, i když přesnější by bylo, aby předci nebyli pod nimi, ale vedle nich, protože předci nejsou více nebo méně důležití než Loa. Předci jsou uctíváni při každém obřadu, jsou velice důležití. Krom asi dvou výjimek, které se teď vybavím, tak veškerá loa v haitském vůdu jsou zbožtělí předci. Veškerý bohové byli dříve lidé, kteří zemřeli a kultem předků byli postupně zbožtěni. Takže předci jsou také důležití, říká se, že slouží živým, mrtví na Haiti slouží živým. Vůdu občas vypadá jako morbidní náboženství, ale není to tomu tak úplně nutně. Všechny ty odkazy na smrt vlastně zpětně ve vůdu odkazují na život, oslavují život. Mrtví by měli pomáhat zachovávat život. No a lidé v té hierarchii jsou samozřejmě důležití pro loa i pro předky. Je tam takový vzájemně symbiotický vztah, když lidé nebudou bohy a duchy předků uctívat, tak vlastně ty kulty zemřou a zaniknou. Kult božstva, egregor, které není uctíváno, zaniká, pomalu umírá a předek, který není, na kterého není vzpomínáno, tak umírá také a je to ta druhá a už definitivní smrt. Existují takové dvě linie haitského vůdu. Tohle je trošku problematický slide. Ve 20 minutách je to hrozně zapeklitý vysvětlit. Trošku tady zjednodušuju, tak pokud se tu v tom někdo vyznáte trošku víc, tak mě prosím nechytejte za každý slovíčko, ale zjednodušeně, když se podíváte na jakoukoliv knížku o haitském vůdu, v češtině vyšly tuším jenom 3 nebo 4, všechny zmiňují jako základní dvě linie praxe Loa Rada a Loa Petro, chladné a horké duchy. Chladní duchové pocházejí, ten název pochází z přístavu Arada, z Dehomeje, jsou to takový vznešení, cnostní duchové, říká se, že jsou chladní, to znamená, že vlastně pracují pomalu, jako ty boží mlýny, které melou pomalu, ale jistě. Jsou to praxe, které tedy spadají hlavně do té Dehomeje, jak jsem řekla, a na Haiti se o těchto loách hovoří jako o Loa Guinen. Na obrázku je typicky erzulie Freda Dehomejská. Pro ní je typické, že je běložka, je ztotožněná s panou Marií Sedmibolestnou. Tohle je typické vyobrazení, jaký vyobrazují na Haiti. Na Haiti ještě teda vyobrazují s takovým decentním podbradečkem, dvěma, třema, protože v Africe a samozřejmě i na Haiti je blahobytná žena braná, takže není úplně vyhublá. Blahobytná žena by měla vážit
na Haiti co nejvíc. Je to pro ně symbolem krásy, který je úplně v protikladu vůči tomu evropskému, americkému symbolu krásy. A Freda tedy je mocnou mambou, je bohyní lásky, luxusu, je vdaná a není teda vdaná. Jejím protikladem je Erzulie Dantor, je to Loa Petro. Název Loa Petro pochází od Dona Petra, říká se, že tyhle duchové pocházejí hlavně z Konga a nebo vznikly až během haitské revoluce. Jsou horcí, jsou agresivnější. Některé jejich linie, které už nejsou Petro, jsou i praxe, které jsou daleko za Loa Petro, jsou víc temné, víc horké, víc nebezpečné. Ale obecně Loa Petro jsou tedy divocí, agresivní, horcí, jsou špatně zvládatelní, měl by s nimi pracovat jenom zkušený kněz nebo bokor. A zase ale výhodou praxe s nimi je, že pracují rychle. No a na obrázku je ta Erzulie Dantor, to je protiklad, vlastně je to sestra Freddy, ale oni se nemají moc rády. Jinak je ztotožněna s panou Marií Čestochovskou z Polska. Pro Dantor je typické, že je hubená, protože je chudá, je černá, co se na Haiti spojuje s těmi nižšími společenskými vrstvami a má hodně milenců, ale nedosáhla toho oficiálního sňatku, což je na Haiti také bráno jako sňatek, je něco, co si můžou dovolit ty horní vrstvy, ne ty obyčejní vesničané. Takže takhle opravdu jenom stručně na přiblížení k praxe Loa Rada, Loa Petro. A teď něco o zrození, zasvěcení a smrti, ať vás tu dlouho neučím, už jsme potom celý všichni unavení. Z pohledu haitského vůdu se člověk rodí celkově třikrát. Nejprve z luna matky, tak se zrodili všichni, po druhé se rodí při zasvěcení a po třetí po smrti. To zasvěcení je bráno tak, že člověk nejdříve umírá, aby se znovu zrodil v náboženství. Takže iniciační obřady v sobě vždycky obsahují prvek smrti, musí se člověku zhroutit ego, musí si projít psychospirituální krizí, aby mohl v sobě vybudovat znovu to něco nového, to kněžství. Na obrázku, tady je z New Orleanského vodu tarotu, je to poměrně unikátní obrázek, protože zobrazuje dživo, iniciační komnatu haitského vodu, která je vlastně dělohou nebo alchymistickým kotlíkem, kde se ten člověk znovu radí. A všechny tyhle ty věci, co se odehrávají v duchu, jsou tajné, takže se o nich nesmí mluvit. Proto je ten obrázek poměrně unikátní. Vidíte, že ti adepti, co jsou zasvěcovaní, tam vlastně leží na levém boku ve fetální poloze. Když jsem mluvila o tom alchymistickém kotlíku, tak to má tu souvislost, že člověk musí být, se na Haiti říká, dobře uvařen v uvozovkách, to znamená, že na něj musí působit to teplo, podobně jako v tom alchymistickém kotlíku, aby se vypálily všechny nečistoty a zůstala ta čistá materie. Jestli chcete zlato v alchymii, případně něco jiného, kámen umrců v tomhle kontextu, ta čistá duše toho člověka, ta jeho krizí esence. Člověk tam pozná nejen sám sebe, ale skrze to poznání sám sebe získává konesans, to znamená duchovní moudrost a s ní samozřejmě i moc nad duchy. V haitském vůdu to neplatí úplně tak, že by člověk měl moudrost, která by nebyla napojená na ty vědomosti. No a potom, co člověk projde iniciačními obřady, se z pohledu vůdu konečně stává pravým člověkem. Není to myšlené tak, že by lidé, kteří nejsou zasvěcení, nebyli lidmi a neměli by třeba základní lidská práva, to v žádném případě ne, ale člověk se po zasvěcení stává člověkem, který konečně má všechny dovednosti a moc na to, aby naplnil svůj duchovní potenciál a svůj lidský osud, který má tady na zemi. Tak, ještě chvilku zůstaneme u té iniciace. Když se dostaneme ke kněžím a kněžkám, je třeba říct, že iniciace pro haitské vůdu není nezbytná. Lidé můžou úplně v klidu duchy uctívat i bez ní. Nepotřebují k tomu vlastně ani kněze, k tomu běžnému každodenní uctívání. A je třeba říct, že kněžství ve vůdu není chápáno tak, že by bylo pro všechny. Člověk se nemůže úplně jenom rozhodnout a říct, teď se stanu knězem, protože chci. Není to věc jenom lidské vůle, závisí to na duších. Platí,
platí to, že duchové si volí člověka a nikoliv naopak. Pokud si duchové člověka nezvolí, tak je možné, že ho ten zasvětitel, kterého si člověk najde, odmítne. Nebo minimálně bude váhat. V tradičním vůdu existuje několik cest ke kněžství. Opravdu jenom stručně, buď si teda duchové mohou toho člověka vyvolit, což se děje prostřednictvím nějakých snů, vizí. Bývá to proces, který zabere několik let, prochází většinou ty lidé nějakou psychospirituální krizí, něčím, co můžeme přirovnat k šamanské nemoci. A další tradičnější cesta ke kněžství je dědictví. Je to bráno tak, že syn Hougana nebo mamby, kněze nebo kněžky se vlastně dědí po rodičích to kněžství. I když v dnešní době i tyhleti synové a dcery kněží a kněžek procházejí tím tradičním formálním iniciačním procesem. Je to hraní, takže je to pořád lepší. Mám tu poznámku americký ason oproti těmhletím klasickým tradičním cestám, jak člověk může získat kněžství, je, že prostě člověk přijede a zaplatí si to. Nebudeme se nalhávat, že na Haiti by ty věci nebyly o penězích. Nebudu říkat, že jsou kněží, kteří vás můžou přijmout jako učedníky a učit, kteří jsou lepší nebo horší. O peníze tam jde skoro všem, protože Haiti je velice chudá země a je to pro ně záležitost přežití. Takže když tam přijede běloch, tak prostě o těch penězích to je. Americký ason pak může znamenat, že vám budou lásky plně ve vaší societě přezdívat Mambo Mastercard nebo Hogan Western Union. Prostě taková ta kasička, která jenom posílá peníze. Já se o tom ještě možná zmíním časem. Každopádně, já se podívám, co to mám dál. Tak každopádně při té iniciaci dozorují další členové společností. U nás, když jsme byli na Haiti, tak tam bylo asi 7 nebo 10 jiných houganů, kteří vedli vlastní buddhistickou společnost a ti vlastně dozorovali toho našeho učitele, že všechno dělá správně, takže ono není rozhodující to, jestli jste běloch nebo černoch, není rozhodující rasa, není rozhodující rodinný původ pro zasvěcení, je rozhodující pouze to, jestli si vás vyberou duchové. Není dokonce rozhodující ani to, jestli přijedete a zaplatíte si za to zasvěcení, jakožto člověk, který by se o vůdu předtím vůbec nezajímal, oni vás zasvětí taky, dohodnou na to, že dostanete ty obřady v té formě, jak je máte dostat, trvá to minimálně nějaký 3 až 4 týdny, je to úplně minimum, co tam musíte být. A pak je na vás vždycky, co s tím uděláte. A tím se právě dostávám k osobnosti kněze haitského vůdu, protože ono zasvěcení automaticky neznamená respekt. Oni vám budou garantovat, že dostanete to správné zasvěcení, ale co s tím potom uděláte, je na vás. A tím se dostáváme k tomu, co má tady umět správný kněz, takzvaný Borhouger na Haiti. Kněží nejenom, že prochází výcvikem a sérií iniciačních obřadů, měli by mít znalosti postev, obřadních postupů, magie, léčení a tak dál. Ono se to nedá předat během těch 3-4 týdnů toho zasvěcování, je to cesta na celý život, je to cesta celoživotní kultivace, na tom Haiti to tak chápou. Není to ani na pár let, je to opravdu na celý život. Nicméně zasvěcení stále automaticky ani na Haiti neznamená respekt. Ti lidé žijí vedle sebe poměrně úzce, na malé vesnici nebo ve větším městě v různých čtvrtích a ti lidé, kteří k tomu knězovi chodí do té jeho společnosti, tak ho velice dobře znají. Ví, jaké má rodinné zázemí, ví, jakou má povahu, ví, jestli má dluhy, ví, jestli pije. Správný houdan by měl rozhodně umět dokázat spravovat vlastní záležitosti. Jakékoliv magické a kněžské dovednosti vlastně přicházejí na řadu až potom. Proč by lidé, jakožto klienti, se svěřovali do rukou někomu, kdo se nedokáže postarat ani sám o sebe? Tohle na Haiti platí rozhodně taky. Skoro asi všude na světě by to tak mělo být v ideálním případě, když se nad tím člověk zamyslí. A krom toho, že dokáže se teda postarat sám o sebe, o vlastní rodinu a o vlastní rozšířenou rodinu, což je ta buddhistická societa, ta společnost, která může mít od 20 až do 200 členů,
tak by měl ovládat také určité společenské dovednosti, měl by umět například číst a psát. Proč je to důležitý? Na Haiti se říká, že většina Haitianů je negramotná. Ono to není tak úplně pravda, nicméně je to tak, že ti lidé dokážou číst třeba, ale když jim přijde úřední dopis, tak nedokážou se s tím pořádně popasovat, nedokážou pochopit, co po nich ty úřady chtějí, takže správný hougan by opis členy té své společnosti měl pečovat, protože oni za ním přijdou, oni ten dopis přečte, řekne jim, co s tím mají dělat. Potom další věc, měl by umět se společensky chovat, například to ve 20. 30. letech na Haiti minulého století nebylo vůbec běžný, měl by umět pohostit významnou návštěvu těmahle maličkostma, které pro nás třeba jsou více méně samozřejmé, si ti kněží na Haiti získávají respekt, měli by se umět orientovat v politické situaci, nemusí se umět orientovat v mezinárodních vztazích, ale aspoň lokálně by měl vědět, kdo je důležitý, kdo ne. Zajímavé bylo, že hlavně v 70. letech za duvalierské diktatury bylo naprosto typické, že ve buddhistických chrámech, krom obrazů těch světců, který vlastně zastupují ty loa, tak tam byly taky obrazy významných politických činitelů, protože ti houkani doufali, že když na ně přijde politická kontrola, takže je obněkčí vlastně tím, že tam budou mít vymalovaného třeba toho starostu nebo významného ministra. A na Haiti opravdu to mělo pozitivní efekty, že je občas nechávali potom na pokoji. Tak krom toho by měl být houkan třeba schopný, měl být schopný sehnat lidem práci, na Haiti je 90% nezaměstnanost, taky je to důležitá dovednost a tak dál a tak dál. Zase narážíme to na to placené zasvěcení, když si někdo to zasvěcení jenom zaplatí, bude tam ten měsíc, pak odjede a už se tomu dál nebude věnovat, tak nedá se říct, že je to úplně špatně, ale těžko si pak může říkat kněz v tom pravým slova smyslu, protože on nepečuje o tu komunitu, nestará se o ty lidi kolem sebe, nepomáhá jim a na Haiti to kněžství je hlavně o tomhle tom. Tak, koukám, že se mi to dosadili úplně formáty, to jsem ještě schválně to dávala do třech různých formátů, aby to bylo v pořádku, tak se omlouvám. Mám by kněžky s velkým tvrdým i. Role žen je v různých afrokaribských náboženstvích různá, například v brazilském candomblé jsou ty náboženské společnosti, které jsou vedeny mužem považovány za úpadkové, prostě vede to chlap, je to špatný. Naopak v kubánské Santerii žena nikdy nemůže dosáhnout nejvyššího kněžství, v žádném případě je to neslýchaná urážka, když by se to stalo, ono se to stalo, ale to by to zbíhla úplně jinam. V Santerii prostě nemůže být žena nejvyšší kněžkou, pouze muž. Na vůdu se mi krom jiného líbí to, že tady je to, ve vůdu je to jedno. Nejde o to, jestli je člověk muž nebo žena, jde o to, co ten člověk umí a jestli se tedy dokáže získat respekt. V minulosti samozřejmě byly knězi jenom muži, protože kvůli té ekonomické roli muž jako kněz a živitel rodiny, ženy pouze pečovaly o domácnost, o děti a mohly být bylinkářkami nebo porodními bábami. Ale postupně od toho 19. století se ty role na Haiti začínají trošku měnit s politickými podmínkami a nakonec došlo k tomu, že muži teď častěji na Haiti jsou bez práce, častěji si tu práci na Haiti najdou ženy a tím, jak se překlápí ekonomická rola, žena se stává živitelkou, tak se současně stává i kněžkou. V současnosti v Port-au-Prince, v hlavním městě Haiti, je zhruba polovina kněžek a polovina kněží. Takže já myslím, že v tomhle smyslu v pořádku. A samozřejmě pro ty ženy, zmiňuje to Karen McCartney Brown v knize Mama Lova, je to i částečně ekonomická strategie, protože je pro ně lepší spoléhat se na duchy, na tu práci pro ty klienty, že se uživí tím kněžstvím, než aby se spoléhali na toho muže, který na Haiti je většinou muži neuživí. Takže jenom v krátkosti. Ženská otázka. Tak a teď ty slibovaní čarodějové. Ono se to dneska už na to různí přednášející několikrát narazili. On vlastně ten rozdíl mezi tím knězem a čarodějem
vlastně neexistuje, nebo je velice malý, aspoň na Haiti. Samozřejmě, když si vezmete jednou z těch zhruba 3 až 4 knížek o haitském vůdu, které jsou uvedené v češtině, tak tam Bokor platí jako synonymum pro černého mága. Bokor je ten, kdo dělá černé magii. Jenomže ono to tak není. Bokor je prostě profesionální mák pracující na zakázku, který nemá titul houga nebo mago. Takže Bokor nemá oficiální zasvěcení, neprošel tím procesem společenské kontroly, která je velice přísná při tom zasvěcovacím procesu. A zároveň se stává pro zasvěcené hougany a mamby, kteří za zasvěcovací ceremonie samozřejmě platili, většinou těžce, tak se pro ně stává nežádoucí konkurencí. Oni z jejich pohledu, proč by někdo, kdo nemá, z jejich pohledu se to dá přirovnat k tomu, proč by někdo, kdo tady nemá ten vysokoškolský titul, proč by tady měl přednášet, když to nevystudoval, nemá tu kvalifikaci, nestudoval to těch 3 až 5 nebo kolik let, proč by to mělo dělat. Proto jsou bokoři osočováni z černé magie, ale nemusí to tak nutně být. Jediná černá magie je ta, ze které nebyly řádně odvedeny daně, a bokoři jsou prostě čarodějové bez oficiální licence. Nutně to nemusí znamenat, že jsou zlí. Jsou příběhy o houganech, kteří pod sebou měli tu societé se stávající z celé malé vesničky, 200 až 300 lidí. A jsou příběhy o bokorech, kteří měli to samé, starali se o ty lidi úplně stejně jako ty kněží, dokonce Zoran Johalston píše o jednom bokorovi, opravdu tam měl těch asi 200 nebo 300 lidí pod sebou, a když lidé chtěli patřit do té jeho societé, tak museli svoje děti posílat do školy. Pokud na to neměli, tak on jim na to, jakožto správný otec té societé náboženské, tak na to vybral peníze od jiných členů, aby ty chudší členové mohli posílat děti do školy. Podobně to funguje třeba z pohřby, přispívají si na pohřby ti chudí členové společnosti, ti bohatší zaměstnávají ty chudší a tak dále. Tak. Jak jsme na tom s časem? Je to? Dobrý. Takže opravdu jenom hrozně stručně, doufala jsem, že na to budeme mít víc času, krom tedy běžného vůdu a bokoru existují ještě takzvané tajné společnosti na Haiti. Jsou to většinou praxe odvozené z Konga, horké praxe. Formálně jsou vyčleněny z haitského vůdu. V praxi to vypadá tak, že v pátek je obřad klasického haitského vůdu, v sobotu je obřad tajné společnosti. Formálně jsou oddělené oltáře, jsou oddělené ty dny pro uctívání, ale mnoho lidí praktikuje oba směry současně. Tady je na obrázku náš zasvětitel z Haiti, který má v ruce posvátné křestidlo haitského vůdu, posvátný ason, to je taková náhrada magické hůlky pro Haitiany, je opletený korálky, má tam ten zvoneček, drží ho v tom rituálním postoji, tak jak ho má správný hůlka držet, a zároveň má na hlavě korunu, která symbolizuje, že je zároveň císařem, představitelem tajné společnosti, který v sobě spojuje tu osobu kněze i mága současně. Tak, magie jako práce, zase už jenom opravdu stručně. Slovo, které označuje na Haiti magii, je travaj, to je sloveso pracovat. Jdu dělat do lesa dřevo, jdu dělat travaj, jdu praktikovat magii, jdu taky travaj. K magii přistupují velice pragmaticky, není na ní nic tajemného ani zvláštního a vyžaduje ale talent. Ten pragmatický přístup k magii na Haiti hezky ilustruje příběh z jedné knihy, kde opravdu na celých 2 stránkách hustého textu popisují člověka, který mu utekli zombie do města. Bylo jich asi 9, celá vesnice byla šokovaná, protože černý čaroděj, že má tady zombie, není to úplně košer, tak se rozhodli, že ho potrestají. Ten trest je jádro toho příběhu, opravdu na těch 2 stránkách popisují to kouzlo, jak ho připravili, jak podřízli toho černého kohouta, dali tam ty střepy, rezavé hřebíky z rakví, všechny ty vnitřnosti a jedovaté rostliny, jedovaté živočichy a tak dál. Fakt je to poměrně dlouhý, obsáhlý popis podrobný. No a na konci je jenom jedna větička, kterou shrnují, že a aby si pojistili, že jejich magie bude skutečně fungovat, tak za ním ještě poslali 2 muže se sekirou. Takže Haiťani opravdu mají pragmatický přístup k magii, je tam
možná, že pro dnešního člověka z Evropy nebo z Ameriky je tam až hodně málo takových toho hezkého ezoterického povídání, bych to řekla slušně. Zasvěcení má pro praktikování magie, protože není nezbytné, jde to skvěle i bez toho, ale je to asi jako s vesnickým léčitelem a s lékařem. Léčit člověk může i bez diplomu, ale když získá ten diplom, tak je pravděpodobnost určitá, že bude léčit lidi lépe a efektivněji. Tak a už budeme končit. Práce oběma rukama. Co je to práce oběma rukama? Je to práce levou i pravou rukou, je to praktikování bílé i černé magie. I některá ola také kráčí oběma stezkami, černou i bílou, to znamená, že mají i tu pozitivní, i tu negativní stránku. A dá se říct, že většina houganů na Haiti slouží oběma rukama. Najdete taky hougany, kteří slouží jenom jednou rukou, ale to pak nejsou dobří hougani, protože tady je posunutý trošku ten význam té morálky. Morální není ten člověk, který nedělá černou magii na Haiti. Morálním je člověk, který opravdu je v rovnováze. Aby byl v rovnováze, nemůže dělat jenom černou nebo jenom bílou magii, protože tím se z pohledu Haiti dostává do nerovnováhy a z nerovnováhy vznikají špatné myšlenky a posléze i zlé činy. Takže rovnováha znamená znalost bílé i černé magie. Tu černou nemusí nutně používat, nutně to neznamená, že musí proklínat každého, koho potká, ale dobrý hougan by měl znát bílou i černou magii, měl by kráčet teda oběma stezkami a pracovat oběma rukama. Naopak, když ta černá magie tedy není proti morálce na Haiti, tak co je proti morálce? Je to práce v souladu s Bohem a navzdory Bohu. Jenom hodně stručně, ale je to hezká historka. Existuje příběh o houganovi, který neměl rád lidi, byl velice arrogantní, vlastně se nezajímal o to dobro lidí, ale zajímal se o to, že on sám je ten dobrý a mocný hougan, kterého se všichni bojí. Jednou ho zavolali k vážně nemocnému pacientovi, u kterého už bylo několik kněží předtím. Všichni řekli, že je nevylečitelně nemocný, protože na Haiti existují nemoci od Boha a nemoci od lidí. Nemoci od lidí se dají velice dobře magicky léčit, nemoci od Boha jsou braní jako lidský osud a léčit se nedají. Tenhle hougan byl ale natolik arrogantní, že řekl, já se nebudu ohlížet na Boha, vyléčím toho člověka bez pomoci duchu sám. Je mi jedno, že budu pracovat na vzdory Bohu a skutečně měl tu magickou moc takovou, že ten člověk ještě to odpoledne vstal z toho smrtelného lože a ještě téhož večera hougan zemřel. Takže to je ten vztah morálce a k tomu souladu s Bohem a Bohu na vzdory. Tak a už jsme všichni unavení, takže nějaké otázky? Tak děkuju za pozornost.